Dobrý večer, vítejte v Londýně, z Londýna. Jak se vám líbil výlet? Bylo to moc pěkný, až na to, že jsem Guten strašně Abend. snížená. Tak jo, děkujeme za rozhovor. 9, 9 nebo 9? Pane, dobrý den, Ano. pane učiteli, jak se vám líbil výlet? Krásný. A Eros se rád otevírá. Ale pan učitel byl nehodný, nic nám nedovolil. Furt nás jenom pozor. Jak se vám líbil výlet, pane bakaláři? Tady není žádný bakalář. To si ty, Tak ty jsi vlastně madla. Pojezenek. Mádle, knotek a jídlo. Ještě jednou? Mádle, knotek a jídle. Ne, Mátle knotek. ty hydle. Mádle, knotek a hádle. Jo, to znám, ty hráli v těch snowboardiácích. A nebyl to náhodou lyžaři. Mádle si sedl do toho umyvadla, protože knotek ho nechtěl pustit na záchod, jenom nevím, co dělal hádle. Mátle? Máslo. Máslo. Kámen. Jak se vám líbilo v Londýně? Super. Až na ty průsery jsou ale jinak dobrý. A tady slečna? Bylo to naprosto úžasné. Slečna na nevaj. Bolej nožičky. Ještě v noci budeme takhle chodit ve snu. Ale jinak dobro. Úplně v prdelu. Nie, zvyknutá vždy sa autom presúvať, tak teraz mi nohy boli, alebo chodila som. Chodí pěšky, je líná. Ani cvičenie chce ísť bezo mňa. Tak. A je to venku. A největší průserář zájezdu? To nejsem já. To jste štíty. My jsme Kdo? to posouvali. Jsi muslimský den, víš co? Co se říká? A jak se vám paní líbil zájezd? Úplně dobře, protože jsem říká, že nemám ráda muslimy. A normálně Eros se strašně bál, že se bude muset prát, víš, rybko. A jo, a ještě ti něco řeknu, ty jsi rybka a máš paní porybnou, pan Sumet, Neonka a rybopes. To seš celá ty. Děkuji za rozhovor, myslím, že to stačí. Shledanou.